3, 2, 1. Tachlovický trojúhelník je závod historických vozidel. Měří 4 kilometry a je to závod stálosti. Jede se to na 2 kola. Schoda času vlastně rozhoduje o vítězi. Jsem na tachlovický trojúhelník nás táta bral už jako malý. Vlastně ještě než jsme byli na světě, tak sem rodiče jezdili se dívat na závody. No a jak jsme měli řidičský průkazy, tak jsme začali závodit taky s bratrem. V roce 87 jsem si pořídil tady tu aerovku, takže mám ji letos už 35 let. Jezdím s aerovkou na průměr 40, takže mám nějakou lehkou rezervičku, kdyby mi někde něco vynechalo, takže jsem schopný to takhle zajet. Co dělám, abych vyhrál? Ano, vlastně nic, je to o náhodě. Teď jsme si dali rychlostní průměr 50 a vyhráli jsme. Snažím se vždycky umístit na stupni vítězů, už se mi to několikrát podařilo, letos ze 36 posádek, to byl teda jeden z největších úspěchů. Tachlovický trojúhelník pro mě znamená tradici. 10 minut slávy jednou za rok. Jezdíme sem pravidelně, protože se tady potkáváme se spoustou známých. Cíží se tady spousta hezkých vozidel. Tady je to taková závodní atmosféra. Vždycky s tou vzpomínkou na pana Horáka. Chtěl bych ten odkaz prostě dál víc táhnout. A hlavně pro mě hrozně znamená, že prostě ty lidi se sem sejdou na podzim a před tou zimou je to ještě vlastně takový poslední zahřátí u srdce. Pořadatelé jsou skvělí, připravují to vždycky tak, aby všem se to líbilo a aby jsme byli všichni spokojení a na další rok nás to sem znova táhlo, aby jsme tady opět se zúčastnili.